Vážení přátelé, vítáme vás u dnešního podcastu, nebo u dnešního vysílání. Já bych zde chtěl přivítat Marka, ahoj. Ahoj, čau. A našeho ctěného hosta Ivana Hradila. Ahoj. Čau, čau. Tak, předem bychom se vám chtěli omluvit všichni tři, že vysílání mělo být samozřejmě v pondělí, leč se Ivanovi nepovedlo připojit, takže... Ale víš jak, jako seš první. Já vím, no, já jsem vždycky v něčem první. Musím být první prostě, já to nechápu. Tak je to super. Takže všechny vás teda vítám, všechny umělce, umělkyně a umělčata při dnešním vysílání. Jsem rád, že zde jste a chtěl bych sem tady jenom pustit takovou malou ukázku, proč tady vlastně Ivan dneska je. Takže teď začneme od 10. místa. Ivan Hradil, 10. místo. Takže zde jste viděli malou ukázku tvorby od Ivana s tím, že samozřejmě ho tady máme kvůli tomu, protože na Open Art Festu získal 10. místo, takže jsme hned neváhali, oslovili jsme ho, zda by s námi do toho šel, tady do toho dnešního vysílání. On samozřejmě souhlasil a takže tady dnes je. Ivan, samozřejmě vám budeme po celou dobu tady toho vysílání ukazovat jeho díla a všechno, co tvoří a čím uchvátil diváky. Ale ještě předtím vlastně dá se tvé umění považovat za pop art? To se ptáš mě? Tebe. Já si myslím, že jo, jakože to má hodně společného s těma umělcema, který to dělali, třeba Andy Warhol, to je můj jakoby velký vzor, hodně velký. Jeho ikonický třeba plechovky se mi hrozně líbily, nebo Marilyn Monroe. To mě hodně oslovilo i v dětství hlavně. Pak tady z českých umělců třeba Rataj, ten je hodně známý. No a to je asi zatím všechno. Já prostě si tak maluju, no. Jasně. Já bych sem tady ještě než začneme, tak já tady jenom přečtu takový vlastně co pop art. Pop art, populární masové umění, je umělecký směr, který se prvně objevil zhruba v polovině 50. let a dominoval pak zejména v 60. letech. Byl ovlivněn populární hudbou a komerčním uměním. Charakteristické pro něj je přejímání motivů i techniky z předmětu denní potřeby, inspirace velkoměstskou kulturou a její vizuální projevy, fotografie, film a tak dále. Já jsem se tě chtěl zeptat, jak jsi se vůbec k pop artu dostal? Jak jsem se k tomu dostal? Tak no, já jako malý kluk, v 6 letech, v 7 letech, to bylo asi moje poslední malování, kdy jsem maloval naposled, tak jsem hodně maloval kreslený postavičky, to se mi hrozně líbilo, animovaný a tohle to. Tak asi takhle, no, že jsem se k tomu dostal už od dětství. A co tě vůbec k tomu jako inspirovalo, že vlastně tvoříš vlastně tady v tom stylu, jako bylo to kvůli jak jsi říkal, kvůli Andymu, nebo kvůli čemu? Ne, já jsem zkoušel hodně stylů. Začínal jsem s tím abstraktním uměním, ale to mě tolik nenaplňovalo jako tohle. Tady se aspoň můžu pořádně vyřádit, něco tam aspoň můžu ukázat v tom tvoření, co teď dělám. Jo, že to je takový složitější, je to větší piplačka, větší práce. A u toho abstraktu to tam šléneš párkrát, tamhle kapku, tamhle a je to hotový, že jo, a to mě moc nebaví, baví mě hlavně tady to, s čím si můžu aspoň pohrát, od toho základu až po ten reálný výsledek. Ale a to ty jsi říkal, že vlastně maluješ od nějakých 6 let a to maluješ pořád jakoby stabilně? Nebo ne, stabilně ne, to já jsem skončil před 30 rokama, s malováním, jo. Já jsem se bavil s kamarádama, spíš jsem měl hodně koníčky jako fotbal, tak jsem tomu věnoval hodně moc času. No a samozřejmě diskotéky a jsme chlapi, že jo, holky a tohle to a na tady to jsem úplně zanevřel. No až postupem času, co jsem
co jsem jakoby zažil před těma 2 rokama, že jsem psal i do té knížky, že jsem měl třeba zranění kolene, že to bylo docela vážný, tak to bylo jenom takový zlomek toho, co se mi všechno událo během toho roku. Jo, měl jsem třeba, dám příklad, bývalou přítelkyni teďko už, bohužel, s ní jsem čekal, nebo jsme čekali 2 malé děti, přišli jsme o ně. Do toho jsem zjistil, že s mojí sestrou, s kterou jsem se nebavil 3-4 roky, tak volal synovec, že jestli chceme naposled vidět, tak máme přijet na Karlák do Prahy. Tak jsme tam přijeli a nebyl to hezký pohled. Jako fakt nebyl, to jsem se skoro sesypal tam. No a jednoho krásného dne tam jela mamča za ní na návštěvu. Jsou to takový 2-3 týdny po tom, co jsem ji viděl. No a mamča tam skolobovala, že jo. Tak to byla další rána, co mě postihla. No a abych od toho utekl, od té reality, od čeho, tak jsem začal prostě chlastat. Hodně. Jo, chlastal jsem 2 týdny, ze 100 kg jsem zubnul na 83 během 2 týdnů, nejedl jsem nic. Ale měl jsem, rok předtím jsem dostal dárek k Vánocům, plátno barvy. Tak říkám, neblázni, tyhle, co blázníš, seš tady jenom jednou na světě. Vem to plátno a když si maloval přes těma 30 rokama, tak se k tomu vrátíš. No tak jsem udělal můj první obraz, takovej, abych ze sebe dostal ty pocity, co jsem měl jakoby v tom těle, co se odehrávalo tohle, tak to jsem vložil do toho mýho prvního obrazu a ten jsem nikomu nikdy neukázal a ten je prostě můj a na něm jsem pracoval měsíc, než jsem to ze sebe dostal. No ale dokončil jsem to a už bych se k tomu jakoby, no jak to říct, prostě to malování mě postavilo zpátky na nohy. Pomohlo mi a chci se tomu věnovat do konce života už. Je to moje láska, miluju to a je to super. Tak asi tak, no, jsem se k tomu taky dostal zpátky, jestli to stačí. Marko? Mával si? Nemával, to jsou tiky, víš. Přátelé, aby se nám vysvětlili, my tak, když tak vždycky zvedneme ruku nebo takový pohyb, tak to znamená, aby jsme si jako neskákali do řeči. Já jsem myslel, že si mával. Ne, ale každopádně ještě taky pro posluchače, když to bude někdo poslouchat, tak když tady jsem tam kejchnu a smrknu, tak se omlouvám, protože jsem si přivez z Londýna, z Milána tyhle ty pěkné věci, takže jsem trošku nachcípaný, takže to se omlouvám. A OK, ty jsi nám shrnul tak nějak to, vlastně jak jsi začal a teď mi řekni, vlastně Open Art Fest byl tvoje vlastně první jako možnost to ukázat lidem, ne? Jo, byl to první možnost. Tak jaký jsi z toho měl pocit a co ti to vlastně dalo do budoucna, jako jestli jsi tam pochytil od jiných něco? Já jsem byl hrozně nervózní, ale hrozně. Týden před tou výstavou, než to začalo, tak jsem si říkal, pro boha, do čeho jsem to skočil. Nebuď blázen, tam bude 250 umělců a co ty tam budeš mezi nima dělat? Říkám, no, šílený, ale jako super. 250 lidí, naladěný úplně na stejnou notu, všude pozitivní energie, to bylo úplně neskutečný. Seznámil jsem se tam strašně s hodně lidma, dali mi hodně jakoby rád do budoucna, skrz obrazy a tady to techniky, tohlento, když si toho moc už nepamatuju, protože jsem trošku zapomnětlivej, ale potkal jsem tam strašně moc hodných, super lidí a hrozně se těším na příští rok, jestli tam budu moc vystavovat a hrozně se na všechny těším. To je dobrý, jo. To byla tvoje první úplně, jo? Mm-hmm. Tak to je... A víte, jak to vzniklo? No to nevím. Tak si projížděl tak ten Instagram, všechno, ne, ty story a tohle a přišla tam taková reklama, Open Art Fest, ne. Říkám, tak neblázni, hele, maluješ, tak to zkusíš. Tak jsem si podal přihlášku, první den žádná odezva nebyla, druhý den myslím, že taky ne, říkám, no tak to nic, no, hele, tak asi neumíš malovat, no a třetí den mi přišel e-mail a já úplně hotovej z toho, říkám, to není možný, tyjo. A stalo se, a jsem za to hrozně rád, jako, fakt hodně. Je dobrý, že to bylo už třetí den, no. Ne, počkejte, tyjo. Ne. Jak aby to? Se to tak já tomu... ne. Počkej, tak to musím zase osvětlit. Já se tady musím hájit před vámi, to jsem nečekal teďka, tyjo. Ne,
na všechno odepisuji samozřejmě hned a jak to dělám jakoby sám, tady ty všechny věci, tak někdy to samozřejmě chvilku trvá. A tam je problém ten, že jak to tam je nastavený na tom webu, tak ona nechodí automatická odpověď, když se někdo přihlásí. Tak třeba se někdo přihlásí jednou, dvakrát, třikrát a teďka mi paní volala a říkala, já jsem se přihlásila 3krát a potřebuji tam být jenom jednou. Já říkám, já vím, já jsem jenom nebyl u počítače, jsem hned neodpověděl. No. Takže tak, no nic, no, to je jedno. Prosím tě, my se tady dostaneme teda k tomu. Jinak, přátelé, ještě jsem vám chtěl říct, pokud přijdete na facebookové stránky Open Art Festu, teďka tuším, to je na Open Art Festu, je to i na tom Open Art podcastu, na YouTube. Pokud tam dáte nějaký dotaz, tak my ho tady samozřejmě dáme ven a samozřejmě se zeptáme za vás. Všechno funguje. Budu se koukat i tady na Instagram a pokud se tady někdo na něco bude ptát, tak to samozřejmě zveřejníme a zeptáme se za vás. To je jenom dopředu. A ještě řeknu jednu záležitost, protože se tady určitě mnoho lidí nekouká na nás online. A ty, co se koukají anebo nekoukají, tak všechno potom bude na YouTube a bude to potom i na Spotify, takže to budete v pohodě. Já jsem koukal, že ty teda, ne, že tě tam jakoby děláš ten pop art, ale ty tam do toho i tu abstrakci, ty jsi zase tak neopustil, ale jako. Neopustil, já jsem zkoušel dělat ten jeden obraz, který máš ode mě, tak jsem zkoušel zkombinovat abstraktní umění s pop artem, jak by to vypadalo. A docela se mi to líbí a chci v tom, nebo bych v tom chtěl pokračovat dál a udělat nějaký obraz ještě s tou tématikou, s těma dvouma jakoby stylama dohromady. Počkejte, já ho tady někde zkusím najít, abyste to někde viděli. Ale to je mezi jakoby prvníma pop artama, co jsem udělal tady ten. To je tenhle? Jo, tam máš i normálně můj podpis, že jo, pak už jsem je jakoby hard pseudonym. Jasně, máš jenom hard. Teďka, přátelé, pokud byste samozřejmě, Marko, já tě ještě hned ti dám slovo. Přátelé, pokud byste chtěli nějaký obraz nebo něco, samozřejmě podívejte se na Ivana Hradila na Instagramu, na Facebooku a tam samozřejmě ho asi oslovte, nebo máš i nějaký webovky? Nemám, měl jsem to v plánu všechno na začátku, i e-shop. Jasně, tak bohužel zatím ne. Všechno přes sociální sítě, přátelé, a nebojte se napsat, vám všem bude píše. A teďka Marko, pokračuj. Já ještě k tomu abstraktu, jo, tam vlastně chci říct k tomu, že já jsem zkoušel taky různý věci za těch 13 let, nebo kolik to dělám, a ten abstrakt vlastně paradoxně vlastně úplně nejtěžší udělat dobrý obraz je v abstraktu, jo. Když budeš malovat jakoby cokoliv nějakým způsobem danýho od krajiny, od Mickey Mouseu a takovýchhle věcí, které já jsem maloval taky, tak vlastně zjistíš, že tam máš nějakou, jako ty vidíš, jak ten předmět vypadá, že? Nebo jako můžeš nějakým způsobem na to reagovat, ale u toho abstraktu vlastně je hrozně těžký vytvořit fakt dobrý. Abstrakt dělá mraky lidí, ale fakt dobrých abstraktů je hrozně málo, protože ono je to hrozně těžký. Jo? Umět to jako tak, aby prostě ti to jako něco dalo. Jo? Jako naházet barvu na plátno umí i opičák tam z toho stroje. Jo? Ale jako udělat fakt dobré, aby si se zastavil a řekl wow, jo, tak to je hrozně těžký a já jsem si vzpomněl, my jsme byli minulý rok v Paříži, v Louvru, teda v Pompidou centru moderního umění. A tam byl taky jeden obraz od jedné malířky, já teď si nespomenu na to jméno, protože prostě to je katastrofa, ale to vlastně byly obrovský plátna, které byly 4metrový. Jo. A tam bylo vlastně tmavě modrý, to plátno bylo celý tmavě modrý. Jo. A jenom v prostředku toho plátna vlastně, nebo jako v tom plátně byly 4 červený takový jako brambory, to vypadalo, víš, jako jenom tak jako od největší do nejmenší, ale i takováhle vlastně jako bys řekl blbost.
tak normálně jsem se u toho zastavil a teď jsem říkal, tak tohle to je absolutně, víš, jako pecka, jako jak to na tebe dejchlo, jo, to je jako, to je prostě, musí to mít nějaký musíš tam prostě cítit nějaký věci v tom, no, takže on je to hrozně jako sporný s tím abstraktem, protože fakt dobrý abstrakt je to hodně těžký udělat, no, tak to se jdem k tomu abstraktu. To souhlasím. K tomu abstraktu. Máme tady dotaz od Pavla Freje, mimochodem toho tady budeme mít v pondělí, doufám, že se to všechno podaří. Tak ten se tě chce zeptat, ahoj, chtěl bych se zeptat Ivana, zda by mohl vytvořit ještě jeden spartanský obraz, díky. Určitě není problém. Není problém, můžeme se domluvit a... O co jde? Můžeme vědět, o co jde? Jo, určitě, já mám kamaráda, který jezdí se štábem, jakoby s filmařským štábem, rozváží herce a tady to, a na Letný právě natáčeli film Derby. Jo, myslím, že Kolečko to režíruje, nebo to, teď nevím, nejsem si jistý. No a on mi říká, hele, oni tam jsou všichni Spartěni, tady to udělí mi nějaký obraz a já ho tam zkusím jakoby střelit. Říkám, no dobrý, tak jo. Tak jsem mu udělal obraz, tak ho tam odvez, má transportéra, že jo, tak otevřel dveře a nechal ho tam vystavený. No lidi chodili, ptali se, ne, za kolik by byl a tohle to ne, tak jim říkal částku a že ještě nemám jméno a tohle, tak říkali, to je moc, jako to ne, jako tohle. No a tak se ho nakonec nechal on. neměl úspěch, jakoby, ale byl na Letný, no. Tak to nevadí, tak bude další, dobře. Jaký vzory už máš, to už jsi říkal. Jaký byl tvůj vůbec první pop-artový projekt? První? Tak to byl Sonic. Sonika tady máme nebo nemáme? Nemáme. Tenhle. Jsem daroval kamarád. Jo, máme. Tak tady to byl můj první úplně. Jasně. A teďka, už jsme se tady o tom bavili, že ty vlastně spojuješ někdy vlastně i vlastně ty dvě veličiny do sebe. Jo. Jaký materiály ty k tomu používáš? Ale na začátku jsem začínal používat barvy, jenom čistě barvy. Jo, můžu říct třeba i značku. Jasně. Jo, tak nejdřív jsem používal Goya barvy, ale ty se mi nezdály ještě tak jakoby hustý, tak jsem si začal objednávat přímo Amsterdam, ty barvy. Jsou hodně kvalitní, jsou hodně hustý a jsou super a hodně pěkně krejou. No a pak postupem času jsem začal přecházet ke spray jenom. Že těch barev už moc nepoužívám na štětec, ale používám spíš ten spray. Aha, takže to je sprayem jako jo? Tady to je úplně celý sprayem, akorát ten rok, co tam je, tak to je udělaný jenom normálně štětcem a barvou černou. Jinak je to všechno okolo to spray. Pink Panther samozřejmě jako šablonu jsem si udělal, no a jinak je to všechno spray. Dobrý. Marko, můžeš, promiň. A akryl, že jo, asi zřejmě jakoby akrylový barvy vlastně, když si jasný. Tak, tady píše, to je pecka, díky. Pavel Frej ti píše, takže samozřejmě se těší na další spartanský obraz. Hele, jak na ty tvoje díla vůbec reagovali lidi? Samozřejmě, že na to reagovali pozitivně, protože ti tam naházeli ty hlasy. Jo. Ale ty jsi viděl vlastně tu bezprostřední reakci, jako o tom jde, jo? O ty hlasy, to teda opravdu gratuluju. Děkuju. První výstava a hned bej 10. z 250 klobouček, teda jako. Ale jak na to... to teda... To je majstrštyk. A jak na to reagovali lidi jako přímo tam? Ale já jsem třeba tady je vlastně ta koje vlastně v té večer ještě před výstavou ještě. Tak, povídej. Promiň. No, tak jak na to reagovali, chodili, že jo, fotili si to, tak jsem byl překvapený. I lidi, někteří se mnou chtěli fotit, tak to jsem z toho byl úplně až překvapený, že jako proč se mnou, že jsem strašně malej mezi všema, co tam vystavovali. No tak to bylo hezký, no hrozně, to bylo pěkný.
Líbilo se mi to. Byla tam jedna slečna, tu si pamatuju, a ta mi říkala, můžu si fotit, prosím vás, tu Monu Lízu? Říkám, jo, jasný, určitě. No já jsem neměla možnost, já jsem tam byla, když jí polili tou polívkou, přece. Tak já si ji vyfotím aspoň tady. Říkám, no tak jo, tak není problém. Hodně si to tam fotili, jsem byl překvapený. A když se tam třeba hrnou nějaký větší dav lidí, tak já jsem v některých věcech introvert. Tak já jsem okamžitě vzal nohy na ramena a okamžitě jsem běžel ven na cigáro. Ne, jako fakt, jo. Jo. Ježíš. Jsem furt kouřil venku, když jsi mě tam viděl kolikrát. To bylo kvůli tomu. Aha. No. No tak to jsem, tak příště se nesmíš bát. Prosím, Marko. Dal jsi si u mě klobásu na tom stánku, nebo ne? Nedal jsem si klobásu, dával jsem si tam furt jenom kafe. Jo, kafe. Dobře. To bude příšerný kafe, tam, ty jo. Tyba, to bylo výborný kafe náhodou. Jo, za ty prachy, ty vole, jako, ale. A já si tě možná vybavuju, no. Já jsem totiž neměl moc času tam jako si to tam úplně proběhnout, ty obrázky, a taky příští rok samozřejmě na to, víš co, takže budu normálně si tam prostě vystavím, jo, protože jako to jako už ne, no, tohle jsem se nechal zlákat tady od pana Jiříka. Příští rok budu vystavovat. Zas to musím poopravit. Ne zlákat se to, chtěl to, tak to dělal, jako. Zalákat. Pro mý fanoušky příští rok tam uvidíte víc než jeden obraz, co jsem tam měl, jo, teď. No, to je dobře. Prosím tě, teďka mi řekni, Ivane, protože nevím, jestli jsi tam něco prodal jsi tam něco? Tam jsem neprodal nic, ale až po té výstavě. A to se ti ozvali na základě té výstavy? Jo. Jo, tak to je dobře. Kolik jsi prodal v obrazu? Neřekni cenu, ale řekni kolik. Neřeknu cenu, ale paní jedna z Bulharska si byla pro 4 obrazy. Toho Barta Simpsona, co jsem měl namalovanýho, tak to bude dávat dceři, že měla narozeniny. A tam ty 3 bych chtěla vystavovat v březnu nebo v dubnu, co mi říkala, že tam bude otevírat galerii. Takže by je tam chtěla vystavit. A kdykoliv namaluju prej nějaký obraz, tak ji ho má okamžitě poslat a buď mi řekne jo, nebo ne, prostě. Tak asi tak, no. Potom tobě. Počkej, jakože, jako, a ona ti hned si je koupila, jako jo? Jo, přijela si na stavbu pro 4 obrazy. To je dobrý teda. No. Tak ráda, no. Dobrý, tyjo, tak ty už máš takové kontakty, tyjo. To je dobrý. To je, víš, Marko, když něco namaluješ, tak mi napiš, já to vemu, nebo ne. To je dobrý. Dobře, tak jsme domluvení, jo? A teďka mi řekni jenom, víš, každý člověk má v životě nějaký cíle, jo? Jaký cíle máš ty? Jaký mám cíl? Máš třeba, a myslím jako co se týká jako umění. Budeš pokračovat, jak jsem říkal, vylítla hvězda, Ivana Hradila, zhasne nebo bude svítit dál? Do konce života budu pokračovat. Hrozně mě to vzalo, hrozně mě to naplňuje hlavně, hrozně mě to uklidňuje, to malování. Je to neskutečný relax a já se tam prostě cítím jakoby sám za sebe, jsem to prostě já, když maluju. Na nic si nehraju, jsem to prostě jenom já. A to je právě super. A nikdy s tím neskončím, nikdy. Budu dělat ještě větší formáty. Teď mám v plánu, jsem dával i anketu na Instagramu a vyhrála to poslední večeře od Da Vinciho. To bych chtěl udělat plátno, třeba dejme tomu 1,90 m na 1,40 m, 1,50 m by mohlo být na dílku a chci to udělat s těma Mickey Mousema, s těma kreslnými postavičkama, se všema, ale bude to obraz třeba na 4 měsíce, no, počítám, že to bude docela pracný. Tak na to se hrozně těším. Dobrý, my ti pošlem podklady. Originál. My ti pošlem podklady k tomu. Tak jo. Jsme tam byli před týdnem. Marko zařídil vstup, teda musím ho pochválit. Byl šikovný. Musíš mít známý, já jsem sem domů s Da Vinciem mu říkal, stavte se kucí. Jo, tak jenom řekni, jak to na to působilo, Marko, ta poslední večeře, jako tam, jako. Jak to na mě působilo, nebudu se bavit o těch věcích jako místnost a takovéhle věci, budu se bavit jenom o tom obraze.
No tak dobře, to si řekneš ty, ale ten ohledně toho obrazu, oni to mají jako hodně jemňoučce a slabě nasvícený z důvodu to asi, aby jim to nějak možná nepoškozovalo tu fresku, ale takže jako není to úplně jako nový, jako viditelný ostrý a hlavně tam ono, jak on to dělal těma temperama dřív, a ono mu to všechno opadlo skoro, že jo. A bylo to několikrát restaurovaný za ty 100 let. A já se tam u toho tak jako měl takový pocit, že už vlastně nekoukám ani na něj. Víš, že mi to přišlo, že už tam je tolik vrstev oprav a tohle, že vlastně koukáš na různý restaurátory a protože oni tam měli něco jako, já nevím, jestli to bylo vyfocený, jako když to bylo jako ještě ne tak jako restaurovaný a vypadalo to, myslím si, že ten originál sám o sobě by byl sytější, hezčí, samozřejmě je to logický, ale tam mi trošku vadilo to, že jak to bylo prostě mockrát opravovaný, že už vlastně jako z té jeho malby a z ty jeho tahy žádný nevidíš, protože to už je prostě pryč. Tak to bylo jako z toho hlediska a jinak ohledně jako umístění a tak to musí Jirka. To se tam bavili s Danem, to řešili, mě to tak nějak nevadilo, já jsem byl rád, že jsem to viděl. No Dana tam odsaď málem vyvedli, tyjo. No toho jo, no. Jsem tam byli s nějakou partou Japonců samozřejmě, všichni si fotili a jenom Dana chtěli málem vyvíct za to, že fotil, tyjo. Jsem vůbec nějak... To nechápu taky doteď, no. A no, mně to přišlo takový jako strašně smutný a osamocený, jako protože tam se to prostě projdeš, úplně prázdná místnost, jenom slabě nasvícený a je to, no, v 21. století si myslím, že by se to dalo odprezentovat trošku jinak a no, tak pro mě to bylo takový trošku jako zklamání, no. Jako čekal jsem takový, víš, jako že přijdeš a řekneš, wow. Jasný, jo. A to nenastalo. To tam nebylo. A vůbec, no, nějak, no. Takový divný. No nic, no, tak k tomu se to. Takže připravuješ tady tu poslední večeři. No a co nějakou výstavu? Výstavu? No, jako... oslovil tě někdo? Nějaká galerie nebo někdo? Zatím ne, jako přece jednoho kamaráda mám. Jednou galerii v Praze. A ten mi říkal, že by bylo nejlepší, abych přijel tam do Prahy za ním. Sedli jsme si na kavčo a nějak jsme se domluvili. Má taky takovou malou kavárnu z galerií, takže by mi tam pár obrazů mohlo vystavit, ale už po novém roce. No tak vidíš, tak je to dobrý. No, to aspoň něco. Jo a ještě jsem dával 4 obrazy do jednoho baru tady ve vedlejším městečku. Tak tam mám taky už obrazy. Na vystavení. To ty jedeš, ty jo. Jaký ten obraz je tvůj nejoblíbenější? Nejoblíbenější? No. Mona Lisa. To je ta Mona Lisa? Tadle? Jo. To je první obraz, který jsem dělal jenom sprejem a fixama. Jenom sprejem. To byl můj první obraz, tady ten. Ten Sonic samozřejmě byl taky sprejem, že jo? Ale ten Sonic čistě byl barvama akrylovýma. A tady to je bez akrylových barev. To je jenom sprej. A když se to dělá sprejem, a to se vás teda zeptat obou dvou, to se potom ještě musí nějak zalakovat, nebo nemusí? No, já to teda zalakovávám extra lesklým lakem od značky Amsterdam, to je super lak. A ten krásně vyniknou ty barvy z toho obrazu, že jo, krásně vystoupí a vypadá to hezky hrozně. Více mi líbí jakoby lesklý formáty a než matný. Spíš to dělám do toho lesklýho, radši. Jasně. Potom se ještě podívám, jestli se tady někdo neptá. Přátelé, můžete se pořád ptát na našem Facebooku. Vím, že o tomto rozhovoru moc nevíte, je takový utajený, ale můžete se ptát. Pop art, jo, jako pop art, jakoby tenhle ten umělecký směr byl a je, si myslím já teda, docela dost využívaný jakoby pro komerční účely. Jo, což prostě, že jo, je to asi jasný, taky líbí. Jaký ty na to máš názor, jako na tady to využívání uměleckých děl, i vlastně v tom pop artu to je asi nejvíc, jakoby citelný.
Jaký ty na to máš názor vůbec jakoby využívání uměleckých děl v komerčním využití? Jako? No, tak jako jaký názor v komerčním využití? No. Víš, jestli to bereš jako díla, nebo jestli jsi proti tomu prostě, nebo... Tak jako já si myslím, že ať si dělá každý, co chce, že jo, já mám prostě daný nějaký styl, nějaký směr, kterýho si chci držet, proto to máš třeba u toho Mickey Mouse, u toho posledního, jak to mám anglicky napsáno, že umění pro lidi, že jo. Takže chci dělat umění pro normální lidi, jako jsme my všichni, za rozumné ceny a nechci tam dávat částky 100, 200, 300 tisíc, to je úplně nesmysl, že jo. To je nesmysl prostě za obraz, si myslím teda u mě, nebo z mýho hlediska. Já chci dělat obrazy do pár tisíc, že jo, aby to ty lidi si pověsili doma na zeď a ten obraz, ten můj obraz, který jim prodám, tak aby jim dělal prostě radost. A že bych to někam jakoby dával takhle přes tu komerci, tak to ani ne, ani náhodou. To ani dělat nebudu. Proč? A bude se třeba se hodně lidí, kteří tady to dělají, já myslím, že to dělá i ten Rafaj teda. Budeš se tady v tom jakoby zaměřovat třeba, protože oni to potom používají i, že třeba vytvoří obraz, k tomu dělají nějaký trika, mikiny, já nevím co všechno. Budeš tohleto nějakým způsobem taky to mě napadlo na začátku, když jsem začínal s malováním, že bych chtěl udělat třeba svoji vlastní kolekci, svůj vlastní merch s tričkama, s mikinama. Víš, že třeba bych měl na zadní straně mikiny třeba ten obraz a vepředu toho trička ten můj pseudonym, který mám, že jo. Víš? Tak to mě taky napadlo, tady to. Že by to nemuselo být takový špatný a bylo by to třeba i nositelný, no, kdyby se to někomu líbilo. Jo, já si právě myslím, jako, že to. Ale myšáku u toho už jsou práva volný, tak už je to na pohodu. Marko? No to právě jsem se chtěl zeptat, jo, že mě u toho stylu jakoby jako vlastně nějak nechápu, jak to funguje tam s autorskýma právama, že jo. Jo, no, jako u toho myšáka, ten starý myšák už je povolený, já nevím, jestli to je 70 let a můžeš to dělat, ale třeba máš, že jedeš Rickyho Mortyho, Sonika, takovýhle, ale to dělá víc lidí, že jo, takže mě jako zajímá vlastně, jak to ve skutečnosti s tímhletím je, jako jest, jo, protože tohle já fakt nevím, jestli to jako můžeš si udělat prostě Sonika, když ho uděláš stejně jako je na originále a pak se dáš na trička, tak podle mě to nevím, jestli můžeš, ale když si nakreslíš nějakou svoji verzi Sonika, jakoby, tohle je těžký, tohle já nevím, víš, a docela by mě zajímalo, jak to opravdu je, jako no. To já taky právě netuším. Ale to je dobrý point, ale ty jo, jako to taky nevím, ty jo. Ale asi bych řekl teda, že v tom máš asi pravdu, že tam asi autorský práva asi budou hrát asi docela roli, no, to je pravda, no. Ale zase myslím si, že na obrazek se to asi moc jako neřeší, ne, tady to, Marko. Ne, tak já jsem teda nikdy jako neslyšel, jako, že by někde byl problém jako s tím, že když by si třeba namaloval Sonika nebo někoho, že by to byl problém jako na obraze, jako. Já taky ne právě, ale víš, jako zamyslíš se nad tím, že jo. No. Ale zase máš pravdu v tom, že na obraze je to asi něco jiného, než když to potom natiskneš na trika a začneš s tím dělat biznis, to je jasný, jo. Tak to je jasný, jo. Jasně. To je pravda. Ale ty máš nějaký ateliér, nebo tvoříš doma, nebo kde děláš vlastně? Ale já jsem si pronajal tady od obce, nebo od toho městečka, kde bydlím, tak jsem si pronajal takovou boudičku vedle zastávky za pár korun a tam tvořím, no. Ty máš svůj ateliér v Boudičce? No jasný, bývalá infobuňka to byla. A kde to je? Kde bydlíš? Hele, já ti to radši vyhlásuju, jo, protože ono to, moc lidí to neřekne normálně. K-R-Y-R-Y. Krydy. Jak? Jo. Krydy, jo. Aha. A jak je to daleko od Prahy? Ale hodinka cesty. Jo, Marko, máme další cíl. 90 kilometrů. Teď jde o to, aby ti to někdo nevyčoroval, víš, teď už to všichni vědí. Ale to je pod kamerama, to je v pohodě. Jo, to je dobrý. Marko, máme další cíl na naší cestu, neuskutečněnou nikdy.
Mohli bychom si je my už jsme to slíbili. Ale chlapi, máme krásný letní kino, tak můžete přijet v létě. Jsou tady představení, divadla, všechno možný. Je to tady super. Ale my někdy přijedem, tyjo. To se mi líbí. Ale jak ty si vůbec vybíráš jakoby motivy, jako jo? To tě jako napadne, nebo jo, to mě prostě napadne, hele, namaluješ, já nevím, za 2 dny Rockyho, tak prostě půjdu a namaluju Rockyho. Mickey Mouse. Jo. A všechny motivy, jakoby, který vkládám do toho obrazu, tak hledám na Pinterestu. Tam toho je nejvíc, že jo? Jo. A z toho si to nějak to je dobrý, jo. Jasně. Potom další věc. Pop art. Jakou to hraje roli v tvém životě, jakoby pop art? Přišel jsi k tomu úplnou náhodou, anebo ten směr si sledoval jakoby delší dobu a je to nějaký tvůj... Už jsme se o tom bavili jako... na začátku skoro, že jsem to sledoval třeba toho Andyho Warhola, že jo? Nějakých 13-14 letech a hrozně se mi líbily ty jeho díla. A říkal jsem si, že až budu mít třeba jednou byt nebo tohle, tak takovýhle obrazy bych tam strašně chtěl mít. A chtěl bych mít barevný prostě byt hrozně. Jak nábytek, obrazy, všechno prostě. Aby to bylo do toho pop artu. Mně se to prostě ten styl hrozně líbí. Jasně. Jasně. Tak, Marko, můžeš ty? Pak já. Jo, a pak dobře. To pomalu končíme a nepiš si tam. Já si teď dělám poznámky, ty vole. Pasta Oner, znáš? Jo, říká mi to něco, Pasta Oner. Myslím, že ho sleduju i na Instagramu. To je vlastně, já bych řekl, že to je asi... Jiný pop art, že jo? No, tak on dělá takový... 80. léta. Tak, přesně, tak on dělá vlastně, on je asi jeden jako z našich nejúspěšnějších, si myslím, co se týče jako jména a, no určitě, no. Jména a prodejů a takovýhle, no, takže... Tak to jsem si myslel, že to... asi Rataj, ne? Ne, vůbec. Aha. Ten si teď otevřel jste nějakou galerii tady v Praze Ratajcovým, ale ten Pasta, no. Nevyšlo to, jo? No, něco mu zavřeli, že jo, tu výstavu nebo tu galerii. Že tam něco... To byl Foforik, to měl chviličku, to. No, měl to chvilku. To o tom nevím, to nebudu to, ale takže pasta je vlastně, mi přijde jako, a on to má fakt jako dobrý, no. Sváně na něj mrkni, to jako asi zaslouženě, protože v tom popartu prostě on to má fakt jako hodně dobrý, no. Tak to jenom, tak že si ho znáš. Tady právě píše jedna paní, že no záleží u těch autorských práv opravdu, jak to je jako pojatý, jak to je udělaný, jo. Je to, jasný, prostě je to problém, no. Jasný, jo. Takže budeš mít mikiny s myšákama. To je volnej. Ale měl jsi třeba někdy, což třeba někdy tady o tom mluvil několikrát Marko, že to někdy v životě mívá, neboli třeba někdy v roce. Máš někdy třeba nějaký takový tvůrčí blok nebo něco takového? Víš, jakože třeba bys jako chtěl něco dělat, ale prostě v tu chvíli máš prostě úplně jako vymetý, no. Ale zatím se mi to nestalo, zatím se s tím nějak nesetkal, tady s tím. Tak maluju krátce, že jo, tak ono to třeba přijde časem. Že prostě budu sedět 2 týdny, budu koukat na bílý plátno a nebudu prostě vědět, co namalovat. Ale já teďkon vím, že mám v hlavě třeba, já nevím, 100 obrazů, který chci ještě udělat. A pak třeba se to stane, že jo. Ale zatím mám témata, zatím mám co malovat, zatím vím, co malovat. Tak zatím asi dobrý, no. To je krásný. Marko? Stane, no. Jakým jsi stavu teď? Dobrý? Nebo máš blok? Jo? Mám říct pravdu? Ne. Já jsem měl kamaráda, který mi řekl, že to, co teď maluju, stojí za hovno. Takže na to konto jsem si vzal to největší plátno, co jsem měl doma, 160 na 140. A začal jsem malovat to, co jsem dělal před lety, a vlastně to skončilo tak, že
teď jsem to zapatlal celý, protože jsem to zkazil a udělám tam prostě velkou kytku. takže takhle mi to jde, no. A to ti někdo takhle řekl, jo? No. To asi není moc velký kamarád, teda. Asi ne, no. Taky mám někoho podobného. Tak to já bych s ním teda mám u tebe 2,5 tisíce za to pár Jiříku, jo? Takže tak. To mi pak pošleš, to se dá, ti pošlu QR kód. Dobře, děkuju. Tak to je paráda, to se mi vyplatilo zase tady to vysílání teda. Tak, přátelé a kamarádi. Ivane, ano. Naše 3/4 hodinka až hodinka uběhla. Já jsem ti chtěl strašně moc pogratulovat tomu 10. místu, i když víš, jaký já mám názor na soutěže, jo? Já mám to samý. Pro mě byla výhra se tam zúčastnit. Ale zase na druhou stranu prostě ti to tam ty lidi naházeli, takže jako super, jako jo. To zase pecka, protože mezi 250 je jako klovouček teda. Já bych jsem ti přál, aby do těch dalších let si měl co nejvíc nápadů, co nejvíc kupujících hlavně a doufám, že se uvidíme na dalším Open Art Festu. A teďka ještě ty, Marko, můžeš. Já tak určitě mu přeju hezky, vy. Já mu přeju taky samozřejmě Ivanovi, aby se mu dařilo a hlavně víš co, aby si měl tu inspiraci, aby si dokázal prostě furt jet, když, jak říkám, ty první roky to půjde asi a potom prostě uvidíš. Ono takhle, když se spokojíš s nějakým průměrem a pojedeš si furt to svoje, tak můžeš jít furt, pokud budeš chtít, jako si myslím, jako to zlepšovat ještě a vychytávat, přesně. Tak pak budeš víc přemýšlet, že jo, ale u toho ještě, ale každopádně ti přeju, ať se daří a doufám, že se uvidíme příští rok, no. To já taky doufám. Hele chlapi, vy mi ani neuvěříte, ale já prostě zítra jsem v práci do 12, přijedu domů a první, co bude, balím kufry a jdu do toho ateliéru malovat. To samý v pátek, v sobotu, v neděli, furt od rána do večera. To je prostě nejlepší relax, no. Tak. To je sestař styl, správnej, tyjo. To je pecka. Ale držíme ti moc palce. Děkuju, no. Doufám, že se ještě setkáme, což je, myslím, na 1,000,000%. A moc krát ti děkuju, že jsi vůbec jakoby na ten festival přišel, že jsi prolomil ten svůj ostyk, že jsi tam přišel, je to super. A ještě jednou děkuju moc a ještě jednou gratuluju teda. A přátelé, vám všem přeji krásný večer nebo krásný den, pokud to posloucháte ze záznamu. A v pondělí tedy budeme mít také hosta a ten získal první místo, takže to bereme takhle na přeskáčku. Takže se těšíme. Mějte se krásně, krásný večer, mějte hezký den a mějte se hezky. Naschledanou. Ahoj. Ahoj. Čau, chlapi. Přestaňte se trápit tím, co neovlivníte. Žijte trochu.